Nazdar dámy a přátelé, zdravím vás s dalším VOD News, tady je a dneska se podíváme na Waffenträger Legacy a neb návrat wafle. VG před malinkatou chvilkou vydalo tenhle ten článek Waffenträger dědictví průvodce akcí, kde se podíváme na to, kde nám popisují, jak bude probíhat celý event, který se blíží do vodka 26. října, což si myslím, že je v pondělí. Tedy 26. září a bude trvat až do 10. října, čili 14 dní. A vrací se nám chrti, vrací se nám wafle. Tady VG pro nás připravilo video, tak na něj koukneme. A já už jsem ho viděl, takže. v uh, To projedeme trošku v rychlosti. Tak. Ale jeho technologie nejde nikam. A to budeme moc trošku prorychlit. Tak, tady nám VG, to už vidíte z názvu. Bafle se nám vrací. Tak, tady bude někde popsaná situace. Zase budeme mít k dispozici tři harriery. budeme mít k dispozici T-54, budeme mít k dispozici tenhle ten tank, to vypadá na STAčko. Čili budete mít siege mode, budete mít větší DPMko, ale zase se nebudete moc hejbat. A pak máme samozřejmě k dispozici baťáka. V čem je rozdíl oproti předchozímu, režimu, vy nemáte životy. V předchozím režimu bylo sedm hariérů, v tomhle režimu jsou tři hariéři, a teda tři jejich šest, předtím bylo sedm, teď je šest, a každý hariér předtím měl tři uh, životy. Teď máte neomezeně životů, ale bude se vám, za každou smrt se vám přičte nějaký čas, než se budete moct vrátit do hry, což je fajn, protože... Uh, se nebudete moc prostě vystrajkovat, nebo nedostanete se do fáze, kdy prostě Waffle bude mít možnost vás zantit. Uvidíme, jestli bude chtípek vědět, uh, kolik uh, dochází uh, kolik ten tank má už respawnů. Jinak princip toho gameplaye, princip tý, toho zabíjení té wafle je úplně stejný jako loni, takže já vám dám do popisku odkaz na video, kde jsem loni dělal guide jak na to. Princip je v podstatě stejný. Musíte dorazit tady k těm uh, hvězdám, tam jsou ty jeho tanky, který se postupně zlepšujou. Musíte sebrat energii a musíte ji odvíst na jeden nebo na druhý generátor. Ve chvíli, kdy zničíte generátor, maxovi spadnou štíty na minutu, vy ho musíte zmasakrovat. Pokud máte tu energii, tak samozřejmě dáváte větší damage. Tady někde bude vysvětleno potom s tou energií, že když pojedete, jo to jsou ty eventy toho týpka, tady, tak, tady vidět, tak tady vám to říkám, že plasma začne zmizet, ale pokud pojedete víc jak 50, tak uh, snížíte ten proces toho dropování. Tak tady vám říkají, že ztratíš dítě a budete ho moci zmasakrovat. Tak, samozřejmě čekají nás odměny, ty si projdem dole, ty jsou na nějaký škále. Co je zajímavé, získáme nějaký kamufláže, nějaké klíče, nějaké bony, bonů je tam celkem dost a zároveň máme k dispozici dvě tady Super Trooper slečny, které můžou být použity jako jakýkoliv členky posádky. Co je změna v současný... Uh, to už jsem přeskočil, tak tady Harriers gate, budeme mít opět lootboxy, opět klíče Menší klíče, větší klíče, k dispozici budou nějaký tanky Samozřejmě tyhle klíče se budou dát uh, koupit za peníze A máme tady inženýrskou bránu Tak já už to stopnu, tady už si potom povolím dál uh, Princip hraní toho uh, Waffenträgera Tím se uh, nebudeme zabývat, změna tady je že bude ženská místo Moxe von Kriegera, budete mít 6 místo 7. Tady máme nějaký schrnutí, je to 6 versus 1. Předpokládám, že bude asi povolená nějaká čet. Tady by to bylo úplně 6 náhodných. Tak uvidíme. Tady, když když zabijete, že když budete plnit nějaký mise, můžete získat klíče do těch inženýrských gateů a zároveň do do toho Waffenträgera, takže tady máme chrti, takže máme rezistora, což je prakticky T-54, máte rychlejší, máte víc demi. větší ránu, znamená, že zvyšujete, dáte, myslím, že větší damage, ne, to je normální rána, pardon, to je normální rána. Máte uh, možnost uh, jet rychlejší, máte tu zlepšenou ránu, víc damage, sice uh, menší uh, přesnost, ale větší damage a pak tady samozřejmě, uh, když máte uh, plazmu, tak jste účinnější. Pak máme Thunderbolta, uh, který má palebný režim, to znamená, že na určitou dobu zvyšujete rychlost palby, ale snižujete uh, pohyblivost, opět máte turbo, a pak je tady uh, baťák, který má uh, zásobník. Uh, zase má turbo a má tu balistickou kupoli, ve které když aktivujete tak nějakou dobu, uh, v podstatě nedostáváte damage. Tak pak tady jsou určité chrtí mise, které chcete určitě plnit, protože uh, zaplnění těch misí budete dostávat tady nějaký ty žetony a těma žetonama se bude uh, plnit ta progresující linie. Uh, myslím, že to bude stejný jako posledně. Čím víc tady toho dostanete, tím víc na té reward dráze budete postupovat v těch odměnách. Tady máme další misi. Umístěte se ve hře chrtí jednoce, blablabla bla, bla, mezi třemi nejlepšími hráči podle poškození. Ze ome... dokončit pouze dědictví jednou za den. Je s libovolným chrtem a dostanete klíč, abyste mohli hrát wafly. Tak pak tady je samozřejmě nějaký napoškození a když splníte nějaké zkušenosti, tady dostanete, uh, dostanete kamo. Počet misí splnění není omezen, to znamená, že můžete uh, nebo kamo. Dostanete náhodné prvky vzhledu z kolekcí z uplynulých let, to znamená, že můžete dostat kamo, můžete dostat dekály a tak dále. Takže tady máme čtyři mise. Pro chrty, pro Waffentragera uh, potřebujeme, že o ten klíč. Takže uh, Jednu misi můžete splnit tady, to lze dokončit jednou za den. Potom jednou, můžete jenom jednou, ne jednou za den, ale jenom jednou, můžete dokončit misi na klíč hraním randomných random bitev, takže to si určitě splníte během náhodného hraní. Je to od čtyřky a musíte být mezi deseti nejlepšími na expitech v podstatě. Automatický. Splnění týdne, mise dříve nebo že to prostě dojedete. Takže tady máte jeden klíč a pak musíte grandit klíče na hrtech. Klasicky, wafle má stejný, o, má stejný vlastnosti jako předtím: má teleportaci, má elektromagnetický impuls, to znamená, že když jsou blízko vás, tak je ochromíte, něco jako stun od arteny, Pak máte elektromagnetickou střelu, což je o, něco jako stunáš na single target a samozřejmě. Máte ten svůj šílený zásobník. Takže inženýrovi mise uh, můžete dokončit jednou za den. Jsou tady za to nějaké žetony, musíte vyhrát. Uh, další je, že musíte dát uh, 14 000 poškození v jedné bitvě. Dostanete 25 a jde udělat jednou za den. A pak tady máme ze dokončit třikrát za akci a musíte zabít 30 chrtů. To znamená, že musíte zabít celkem 90 chrtů. Když si vezmeme, že uh, máme 6 chrtů proti sobě, bude nějaký omezený respawn, při troši štěstí, 20 až 25 za bitvu byste jich odstřelit mohli. Jo, takže tohle by nebude, nebude to trvat tak dlouho, ale bylo by fajn, fajn uh, to získat. Pak samozřejmě chcete získávat tyhle ty známky, protože ty známky. Uh, Samozřejmě, jako u všech těch ikon máte reward track, která v podstatě vám dává po získání určitých vstup počtů známek, vám dá určitý odměny. Blitz, jako každý rok bude k dispozici BlitzTrager E220, který budou hrát zaměstnanci VG, budou to hrát streameri a při jeho zničení získáte zachrta ten speciální klíč. Tady vidíme uh, ty fáze podle těch uh, známek. Je celkem jich je uh, 20, těch stages. A tady máme krásně ukázáno, kolik potřebujeme těch, Tady kolik potřebujeme dokončení každé fáze a tak dále. Takže to je něco jako uh, Battle Pass. Předpokládám, že těch známek bude potřeba opravdu hodně. Podle tady tohoto vypadá, že jich bude potřeba 80 na každou fázi a 20 fází. To znamená, 1600 známek, to znamená, že to budete hrát, musíte hrát asi opravdu, opravdu hodně, nebo že by to bylo ke každé fázi. ano, že, nebo, nebo se to bude progresně zvyšovat, těžko říci, tady je celkově, celkový ten uh, limit. protože tady vám to říká token required for next stage je 10, ale přitom tady vám to říká počít, že ten dokončené každé fáze v postupu v rámci akce je 80, takže možná to bude mít nějakou zvyšující se tendenci počet těch známek, které musíte získat. Uvidíme. Tady máme k tomu nějaké informace. Tak, tady je seznam všech odměn, celkově můžeme získat 3000 bonů, což je moc pěkný. Zavítět, pak můžete získat tři A co je nejdůležitější, můžete získat rentál na Waffenträger E100. To znamená, v rámci daté reward tracku, daté battle pass fáze, můžeme to tak říkat, battle kapitoly, Máte možnost na konci. Finální odměna je pět bitev s waflí na publiku. Takže totální masakr. Čety s waffentragerem nejsou povoleny. To znamená, že vy tohle budete muset hrát už vždycky solo. Je to jasný, je to jasný, protože kdyby byly tři wafle proti sobě, a absolutně, absolutně zdemolujete ten public. To bude prostě, to bude prostě masakr. Ty lidi, jak ne, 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 nevidí, co o toho tanku mají čekat, to si představit, že prostě potkáte nějaký hru v osmičce, který se tam akorát dostal, hraje vodko 14 dní a vy na bafnete s tímhle, no tak Každopádně důležitá informace je, všechny tyhle ty rentály, které dostanete k dispozici, musíte spotřebovat do 18. října, čili týden po ukončení akce ještě stále můžete hrát s vafličkou. Tak pak tady máme nějaké dodatečné denní mise, za každou uh, získáváme odměny na tu chrtí bránu a potom tady máme, lze dokončit uh, jednou za den. Umístěte se ve hře chrti mezi prvními nejlepší způsobení a získáte zesplnit s libovolným vozidlem chryt jednotky, dostupné pouze po dokončení postupu akcí. To znamená, že ve chvíli, kdy vy získáte všech těch 20 fází, tak tady máte k dispozici dvě mise. Tohle je docela zajímavé. Tohle je asi docela dobrý důvod, proč tu akci hrát, proč tu akci honit a proč se snažit dostat tou fází nejdál. Protože potom za každou hru kterou vy odehráte s chrtem, byste měl za den získat tuhle tu odměnu. To znamená, čím dřív to dokončíte, tím víc těchto těch klíčů dostanete. Tohle je v podstatě lootbox, máte šanci za to vyhrát prémiový tank, ale k tomu se dostaneme později. Takže máme tady dva typy portálů, jako minulý rok. Máme tady chrtí portály, kde odměny jsou Takové to je za ten modrý klíč, to je za tento klíč. A šance na získání je 100% získáte jednu tady z těch věcí. Davidu si představit, že většinou budeme získávat tu část spíš tady jako vlevo, třeba jedenkrát zálohy, demontážní sadů. Jo, sedm dní prémka si myslím, že bude jedna z těch lepších věcí dostat. Jo, to si nemyslím, že budeme dostat úplně často. A pak je tady šance získat nějaký, uh, nějaký prvek vzhledu z minulých let. To znamená, že tady můžete dostat jeden z 2D skillů nebo nějakých maskovacích vzorů. Uh, to si myslím, že je docela fajn. Šance 20% je docela dost. Uh, je to docela dost, takže si myslím, že uh, je to docela, uh, docela fajn, uh, fajn, nějaký kamufláž, si nazbírat pro free to play hráče, pro hráče, kteří začínají dávno. Docela dobrý. Důležitý je, že tohle můžete rerolovat za kredity. Další máme uh, k dispozici samozřejmě ty lepší klíče. Inženýrův v portál, to je ten červený klíč. A tam je šance získat nějaký kredity, kreditové zálohy, 2D styl, výcíkový manuál, nějaký dny prémka, zase si myslím, že spíš ta levá strana bude pravděpodobnější než ta pravá, nebo jeden z 3D skinů, nebo jeden z prémiových vozů, nebo Fafantragra na 10 bitev. Šance na prémku a na Fafantragra je zhruba stejná. U Těhle těch prémiových vozů jsou tady dva nový tanky, je tady devítkový Číf, týn, je tady osmičkový TR, na to se podíváme na tank GG, který jsem si šikovně zapomněl připravit. A pak je tady seznam dalších deseti tanků, kterým můžete získat. Škoda, t 27. Uh, to je ten německý, uh, uh, německý Peton, uh, ten šílený takový, ten jsou radlicí, Pak je tady UP, je tady uh, Alt Proto, Renegade, Astron Rex, Veka, Kamp, KPZ Chieftain, osmičkový metko a Emil 1951. U těchto těch klíčů, u těch inženýrových portálů, to jsou tady ty klíče, funguje Pity Timer, to je to samé, jako bylo loni, už u té wafle je to to samé, jako bylo na Vánoce. Každý 50. klíč, který použijete, aniž byste do té doby našli premiový vozidlo, dostanete jeden z tanků tohoto seznamu, který ještě nemáte. Jo, teoreticky můžete mít všechny tyhle tanky, pokud máte všechny tyhle tanky, budete potřebovat maximálně 100 klíčů, abyste získali tyhle dva nový. Předpokládám, že ve chvíli, kdy budete mít úplně všechno, potom dostanete kompenzaci v goldech. Takže pokud chcete Chief Tejna a chcete KTS, je to opravdu náhoda. Rozmyslete si, jestli chcete do té hry narvat. Uh, narvat nějaký peníze. Co jsem slyšel, tenhle ten tank uh, není úplně výkonnostně tak dobrý, aby stálo za to prostě úplně gamblit, ale podíváme se na tank z GG. Tohle je uh, ruský TD, side scrapping monster, myslím si, že tak na třech, čtyřech mapách ve hře bude absolutně nezničitelný a na zbytku mapy se budete proklínat, na zbytku mapy se budete proklínat, vůbec něco takového jedete. Tak, důležitá věc uh, je mechanika nahrazení odměn. Mechanika nahrazení odměn znamená, že pokud otevřete buď to normální nebo ten vylepšený portál, můžete až můžete reaktivovat ten klíč a zkusit získat lepší odměnu. U uh, standardních je to za kredity, u těch modrých, u těch, uh, ze kterého můžeme dostat prémiový tank, je to za goldy. Nenechte se zmást, můžete rolovat až pětkrát, kři, přičemž první rol stojí 250 goldů a další rol stojí 500 goldů. To znamená, že vy pokud každý klíč rerolujete úplně do maxima, tak za každý klíč, když, to, když, se vám to nebude líbit, jste schopni zaplatit až 2250 goldů. Na to si dávejte pozor, to je skoro jedna celá fáze v Battle Passu, je to měsíční prémiový účet a tak dále a tak dále. Takže pokud opravdu nemáte rádi nechcete, nejste závislí na kasínu, tak na to nahrazení těch odměn, absolutně, a pardon, první tři, pardon, takže to je 750 a 1000, takže 1750, což je furt docela dost. Uh, takže pokud vysloveně nejste gambleri duší, pokud jste tak tohle nehrajte, uh, tak se na to vykašlete. Ne, nemá, nestojí to za to, tohle je další způsob, jak z vás VG se snaží vytáhnout goldy. Myslím si, že když si spočítáte tyhle ty roly, jo, chtěl bych ten rol se nepočítá do reaktivace klíče, jo? Takže kdybyste chtěli rerollovat těch svých pár klíčů, tak možná za ty goldy se vám vyplatí si koupit rovnou uh, další klíče a zkusit otevřít další klíče. Nevím, kolik to stojí, bohužel ty bundly ještě nejsou k dispozici v obchodě. Ale na tohle to opatrně, jo? Je to, je to zbytečně moc goldů, uh, nestojí to za to. Pak tady máme ty dvě exkluzivní členky posádky, tohle to je ta dcera von Kriegera, tady to je nějaká paní, která se jí snaží nahánět a samozřejmě jsou k dispozici nějaký uh, medaile za to, když získáte určitý vítězství, určitý uh, postupy na ty uh, na tý reward o dráze. Tak, co se stane s klíči, to je důležitý, všechny klíče, který jste do 10. října nevyužili, to jsou ty modrý i ty žlutý, tak se automaticky otevřou a všechny portály a všechny ty odměny se vám připíšou na účet. Co se týče uh, těch zkušeností, tak se všechny zkušenosti připíšou na MS1. To znamená, že na MS1 se najednou bude na, na, na farmených spoustu tisíc expů na konvert, což je možná fajn, možná ne, záleží na tom, jestli potřebujete frička A jak jsem říkal, bitvy s waflí můžete hrát do 18. října. Důležité je podotknout, že u tě, aktivace těch uh, lepších klíčů, Můžete toto získat maximálně pětkrát. To znamená, že můžete maximálně získat 55 bitev uh, s waflí na publiku. Což i tak je docela dost. Uh, já doufám, že uh, se k tomu dostanu. Nehodlám kupovat klíče, takže uvidíme, uh, jestli se podaří nějaký otevřít, ale minimálně tady máme k dispozici z těch uh, základních uh, krabiček ten jeden klíč na tu wafly, tak teď koukneme na tank z GG a podíváme se na uh, skvělého Chieftaina, takže uh, devítka uh, UK a tady máme Chieftain Prototype, ten tank je jezdí 35, to znamená, že není tak rychle jako normální Chieftain má to 400 alfu a základní reload toho tanku je 11,51 vteřiny to znamená, že když bychom tam dali uh, vylepšenou ventilaci, dáme tam uh, vylepšený nebo jak já schválně používám růžový věci, protože to máte k dispozici všichni. Uh, samozřejmě můžeme debatovat, že by když tam dáte něco. Takže dostaneme reload na 9 vteřin, 400 damage. Uh, to DPM -ko není zas tak závratný. Co je skvělý, teda jako je ta penetrace 262 na základním náboji. 310 na tom. Samozřejmě jsou to oboje dvoje CR, takže se dá předpokládat, že budete. Kdokoliv tohle bude mít bez střílet samozřejmě full lepší CR, protože to má lepší penetraci, rychlejší to lítá, takže bez debat. Uh, tak, co se týče pancíře, uh, ten pan tank má na věži poměrně brutální pancíř ze předu, z boku relativně taky, uh, ze zadu nic moc. Z podvozek vypadá relativně slabě, nicméně pojďme se podívat na na ten model, protože ten úhel je docela, je docela zajímavý. Takže tady, když se podíváme, vrchní plát jsou tady auto úhly, to je na vršku toho horního plátu. Když se podíváte, tak jsou auto úhly. Týhle ten vršek, ten střed nevypadá, že když bude proti vám přímě, Ale podívejte se, stačí už jenom takhle malinkatý úhel. A v podstatě celý vršek toho tanku je autobound. Autobounce je, pokud samozřejmě máte na úhel více jak 70 stupňů při dopadu. Jo, takže vidíte, že i tady, když ten tank v podstatě se přetočí poměrně hodně, tak furt jsou tedy ty autory koše zóny. Co se týče spodního plátu, ten vypadá relativně papírově i pod většíma úhlama. Takže uh, ta vana je jasná, ten vršek už, jak když jsem se na něj koukal uh, na ten live model, tak mi přišlo, že bude hodně hodně bouncovat. Co se týče té tý věže, vršek věže je 40 mm, to znamená 120 to overmečnou, kopulka vypadá uh, docela docela výrazně. Co se týče toho pancíře na té věži, uvidíme, kde má těch 350. Bylo tam 350, nebo tam bylo 320? Bylo tam 350, kde má těch 350? Dobře. Jo, tady má 350, OK. Dobře, klasický VGčko, asi 3 pixely. Jinak, co se týče té věže, uh, vidíte, že ta je poměrně uh, masivní. Nicméně, ten tank má poměrně výraznou kopuli, kterou si myslím, že když na vás bude koukat takhle v Haldownu, tak uh, probijete velmi těžko, v podstatě vůbec. Uh, co je zajímavé, je ten uh, mantle toho děla, jestli vidíte, jak je tady ta rovná ploška, uh, když nás bude takhle kouká, budete mít 340 hity, asi se s tím ptátem budete. Takže klasicky uh, nízký týry s tím mají problém, vysoký týry to těma hítama propářou. propážou. Uh, uvidíme, teď zkusím, aby uh, čuměl tak nějak rovně týpek. A uh, 340 prasa. Když ten tank bude stát proti vám rovně, je uh, bude to trošku problém, že to pod ním, tak máte větší šanci ho probít. Každopádně ta věše je, velký no-go. Ten tank bude samozřejmě Haldown Monster, to už se dalo vyznat, poznat z těch statů. Um, rychlost nic moc, reload o něco lepší než dosavadní dosávadní devítky. Um, myslím, že největší nepřítel toho tanku bude rychlost. Když tam zkusíme dát turbo, tak on to stejně nepojede o moc rychlejš. 40 to je taková průměrná rychlost, uh, průměrná rychlost na hevinku. Těžko říct, uh, co jsem jako koukal na nějaký uh, videa na Disgames, Games tak Disgames Games uh, vyprávěl, že tenhle ten tank, uh, co, co, měl čest potkat lidi, co s tím jezdili, tak i relativně dobrý hráči s tím neměli úplně nejlepší výsledky. Uh, na publiku uh, bylo jiný devítkový tanky, se kterými dokázali hrát mnohem líp. Jo. Nevím, uh, nelíbí se mi tenhle ten způsob přidávání tohohle toho stroje uh, do hry tímhle způsobem. Uh, každopádně to vypadá, ještě se tady podíváme, jestli ten tank bude vydělávat bony. Ale uh, těžko říct, tady to není napsaný nikde. Těžký tank uh, 10 stupňů deprese, jasně, podle situace obrnu. Tady to nepíšou. Ale je to prémiové vozidlo. To znamená, že by to mělo vydělávat kredity. A mělo by to mít tu, vý, tu, tu možnost jako současný devítky, že to bude dávat i Bony. Přepokládám podle tady tohoto. Další tank, který nám přidali do hry, je ten osmičkový TD ruské. Tak, KTTS. Tenhle ten tank má poměrně dobrý dělo na osmý týr, 227 na základní munici. 290 penetrace. Na Goldový jsou to to je 13,4, to není tak strašný. I základní rychlost na těch APčkách není vůbec hrozná. Dělo, řekněme, že není úplně úplný zázrak, ale taky to není úplná tragédie. Je to 107 kaliber, -ka to znamená, že máte nějaký overmatch potenciál na určitý pancíře do tloušťky 35 mm, což je docela důležitý, protože třeba stebáka můžete vrmečnou do boku, uh, myslím, že i padekilo tam má taky 35, teď si nejsou ale mělo 30 dřív, takže možná to půjde. Uh, deprese z tanku neexistující, L20 minus L20 plus 20, takže docela fajn. Co se týče rychlosti, uh, ten tank není úplně pomalý, ale není to žádná uh, žádná hitparáda, bude to spíš takový Brawling Monster, a Hlavně do sidescrapu, protože má věž vzadu a hlavně má poměrně zajímavý pancíř, takže se na to pojďme podívat. Má to hodně tlustý pásy a v sidescrapu ten tank bude, bude docela uh, nebezpečný. Bohužel, uh, představme si, že budeme sidescrapy takhle, tím, že schováme tu vanu, takže já zkusím to dělat na míře, tak aby to koukalo tak nějak zhruba na nás přes to kolečko. Tak. A to znamená, že ten tank na nás bude koukat takhle a to narovnám, aby jsme ho trošku viděli tak. tady to bude, tohle bude problém. Tady ta část té věže, uh, to bude průser, protože vy ten tank uvidíte takhle, takže bude... No i zase takový průser to nebude. S něčím, co má víc penetrace, to budete chtít střílet sem, tady do té části, protože jak vidíte, tak ta věž se tomu obrací, obrací tady v tom pevném místě. A... Takže budete chtít střílet tady tu rovnou plošku, kopulka má 240, to taky není nic tak strašný. Uh, myslím, že tenhle ten tank v osmičkách, když na vás lidi bude standardní munici, bude docela silný. Ve chvíli, kdy se dostanete do vyšších týrů, tak v tom sidescrap jste prostě v hajzlu, protože oni vás probijou sem, anebo vás, nebo vás probijou do té kopule. Ta kopule je poměrně markantní. Sice má dobrý pancířování, to znamená, že i z boku by to mohlo něco odingat, když si ten tank potkáte normálně, vana jasně probl není problém. Tohle není problém. Vršek 40 mm. V osmičkách tenhle ten tank se bude docela dobrý. Devítky, desítky si myslím, že nebudou mít problém. Jakýkoliv tank s vyšší s penetrací na osmičkách s váma asi taky nebude mít takový problém. Ale přece jenom je to rusák. Ty pásy to hodně požerou. Uvidíme, jak moc divno dinkat bude ta kopulka. Uh, když jsem tenhle ten tank potkal uh, občas uh, na publiku, myslím, že se mi to jednou dvakrát stalo, nebyl s ním úplně nějaký problém. Uh, přece jenom je to pomalý, už se to otáčí, nemá to věž. Jo, sice to má dobrý, dobrý odměr, minus 45 plus 45, ale uh, ten tank v podstatě... Byl si přesně Ensk, Himmelsdorf, možná útočiště Berlín, Siegfriedova linie, Ruinberg, Hmm, možná i v Plzně, ale tam zase jako těžko kde chcete sidecrepit. Jakýkoliv trošku otevřenější mapy ten tank bude mít, bude mít strašný problém. OK, to jsou Wot uh, News k wafly. už to zase strašně dlouhý, já se vždycky strašně vykecávám. Slibuju, že se to budu snažit zkracovat. Takže uh, máme tady wafly, na publiku, k tomu devítkovýho Chieftain, osmičkový TD a další lootboxy, který se nás snaží vytáhnout v prachy ještě dřív, než přijdou Vánoce. Tak jo, hele, uh, já dík, že jste to tady dokoukali, doufám, že jsem vás úplně neunudil k smrti a napište mi do komentáře, budete se snažit uh, vytočit číftejna, nebo to tak vezmete, jak to přijde. Napište mi. Mějte se fajn a budu se těšit u nějaký další videa. Čus.